Dobrý den, vítám vás u dalšího inspirativního videa, tentokrát pro učitele matematiky. Já jsem Martina z Brna a dneska vám ukážu novou flashovou animaci z galerie Smart Notebooku, která se jmenuje 100 čtverců. Pojďme se podívat, kde ji najdete. Takže když si otevřete záložku galerie a kliknete na základní prvky galerie, zobrazí se vám podsložky podle předmětu. Klikněte na matematiku. A potom tady v té tabulce pod tím si vyberte interaktivní a multimediální. Tam se skrývají všechny flashové animace, dokonce i objekty se zvukem. No a když se přesunete zhruba do spodní čtvrtiny tohoto seznamu, tak už tam máte tuto tabulku 100 čtverců. Jsou to interaktivní čtverce s čísly, se kterými budeme pracovat na další stránce. Na začátek bych upozornila na políčko, které si můžete zaškrtnout tady dole pod těmi čísly. Když si zaškrtneme tuto volbu, tak vlastně bychom chtěli, aby se nám čísla řadila od levé strany po desítkách. To znamená, že začneme první řádek nulou, ve druhém řádku začínáme desítkou, dvacítkou a podobně. Já teda tuto volbu zase zruším, protože mi tady zmizela stovka a ukážu vám, co umí tato kolonka, kam můžeme dopisovat čísla, jejichž násobky chceme zobrazit. Takže já tam dopíšu třeba trojku, nic se neděje, ale musím stisknout Enter a teprve potom se mi ty násobky čísla 3 až do stovky zobrazí. Kdybych chtěla použít zase tabulku pro zobrazení jiných násobků, tak použiju tlačítko Receipt, vymazat a můžu přepsat. Můžu zároveň zobrazovat i několik násobilek najednou. Tímto způsobem můžete použít flashovou animaci 100 čtverců pro výklad, opakování, fixování násobilek a podobně. A já to používám ve svých hodinách ještě pro ty rychlejší žáky, pro jejich samostatnou práci v malé skupince. A to tím způsobem, že si tady nahromádky připravím příklady, které mají žáci vypočítat. Vidíte, že příklady jsou zapsané různými barvičkami, a to proto, že vlastně žáci mohou ovlivňovat barevnost jednotlivých karet tím, že si zvolí barvu popisovače pera a ťuknou potom na tu kartičku. Mám tady žluté příklady, takže je potřeba právě pro tu žlutou volit barvu popisovače. Vypočítám tedy příklad 3x6 18 plus 1 19. Takže najdu si 19, kliknu žlutým popisovačem a mám označeno. Pokud se ale spokojíte se základními barvičkami, které vám leží fyzicky na liště u interaktivní tabule, to je s černou, červenou, zelenou a modrou, tak můžete samozřejmě tyhle karty označovat a obarvovat pomocí těch popisovačů. Je to jednodušší. Tak a k čemu vlastně ta barevnost? Já příklady využívám k tomu, že skryju nějaký obrázek žákům do té tabulky, takže oni se potom můžou dobrat, pokud správně počítají, k nějakému takovému obrázku. Práce s touto tabulkou je strašně baví, jsou vždycky napjatí, co z toho vznikne za obrázek a myslím si, že s tím pracují velice rádi. Doufám, že i vaše žáky bude práce s touto animací bavit a motivovat. Mějte se hezky a u dalšího videa se těším na slyšenou.